Já vítám všechny diváky u dalšího pokračování Dragon Age pramenů. Naše putování Orzammarem pochopitelně nekončí. Naopak jsme v podstatě pořád na začátku tohohle velkého questu. Ale tentokrát už si užijeme více soubojů a řekl bych trochu méně kecání. Ačkoliv i tady očekávám spoustu nových postav. Jdeme totiž na souboje. Hele, tady je nějaký varik. Co si zač, variku? Jo, a hlavně, co máš po kapsách? Něco jsme u něj našli. Možná nějaký léčivý obkládek, nebo tenhle ten mrazivý kámen, nebo něco jiného. Watch for Piotr Nidukin. He's won the squad combat 4 years running. He has 11 decapitations so far. He needs just 3 more for the one season record. 11 useknutých hlav? A to má všechny pověšení nad postelí? Front row seats at every grand proving since my father took me on his shoulders. Name's Varric. I got a controlling interest in a mine off the old Roosting Tig. But my backers know not to hand me a pick any day there's blood on the stone, if you know what I mean. Sure. Like King Endrin was just a noble. Approving is a sacred art. Any dispute brought to the proving ground is settled by the ancestors' decision, and no one can protest it. They change from round to round. Sometimes it's bare hands, sometimes weapons, sometimes pairs or squads. It's announced when the fight begins. That's about all the warning anyone gets. Me? Are you out of your mind? I'm a miner, not a warrior. I'm telling you, Piotr will take the prize. You can put gold on it. Piotr. Jo. No, tak budeme doufat, že se plete. Ačkoliv je to velký fanoušek, že jo? Určitě si na něj vsadil. Asi podobně jako většina dalších trpezlíků tady. Aha, you're back. Did you wish to fight in the proving today? Jo, tak nějak se to stalo. Well, with politics what they are, many combatants are dedicating their fights to either Prince Balin or Lord Harrowmont, mostly Balin. It's a regular parade of past winners out there. Piotr Nidukin always needs a battle unit. He's the prince's cousin. Miaja and Luke John are twins from the warrior cast. They fight together, put on a good show. They'll all be in their chambers if you want to talk. Dobře, tak chceme se do toho přihlásit. Nebo ještě ne? You've got a little time then. We won't be starting until everyone's ready. Možná bude dobrý ještě na sebe nespěchat, jo, neunáhlovat se radši. A nejprve si to tady projít a seznámit se s těma všema bojovníkama tady. Hele, nějaký bajzel. Můžeme ho obrat? As you like. Je, o nic nemá, no jo. Look, I already told the proving master I withdrew. Do you have to keep harassing me? Jo, počkej, ty jsi jeden z těch, co se jako rozhodli, že to zbalí. No, to nemůžeš. Why, I'm Bizel Harrowmont, but you know that. Why else would you... if you weren't looking for me, do me a favor and pretend I never said anything. Přece nejsiš takovej srábek, ne? I left the proving on my own business and I have no intention of discussing it. Na to ti neskočím. Pokud to vysypat nebo uvidíš. Možná, že to zastrašování by tentokrát mohlo působit lépe. Oh, don't put it that way. Look, it's just when I was younger, I had a thing with this Idukan girl, Revelka. Lesser cousin, nowhere near the throne. Her family wanted her marrying up, so they matched her with a BMO. But we didn't exactly stop seeing each other. She's married to a prominent Desher's heir. We should have stopped a long time ago, but I love her. Do you know what that's like? Now Balin found out, and I can't even help my cousin for fear he'll tell her husband. Jo, takhle, takže Balin ty dva nebo minimálně tohodle jednoho vydírá. No, one of his fighters, a woman named Miaja, she's the one who threatened to expose me.
Miyaža. To nám říkal ten vedle, že tady nějaká je prima nějakýho bráchu, ne? Nebo tak nějak. They have letters. Love letters Rebelka wrote me. If they were made public, she'd be disgraced. Her husband would cast her aside and I would be lucky to be allowed to die in a duel. Takže potřebujeme ty dopisy dostat zpátky. There's no way to guarantee that. I appreciate the thought, but they really have me over a shaft here. You do that? I don't know how to thank you. I know it's my own fault, but I'd have married her if I could. If you can make sure that evidence doesn't get out, I'd be happy to fight in the proving. But you need to find them quickly. Registrations close once the first bout starts. Okay. Jen klid, my to stihneme. Koukám, že tady už se to otevřelo. Tak se tam půjdem podívat. Musíme tu Miyažu najít. Šeftař Gredin. A hele. Na co jsme to tady narazili? Tak, nejprve se podíváme, co mají po kapsách. No, není toho mnoho, tohle nemá pro jistotu nic. Zkusíme toho vedle. Ten taky nic nemá, no tak co to je tady za chlapy? Já chápu, že když jsou z toho prachová, tak asi jako nemají moc peněz, ale aspoň něco by snad mít mohli. Jo, tenhle něco měl. Jenom... Tenhle ten duševní úlomek, nejspíš. Jo, asi je to tak, no. Nic jiného tady nevidím. A tenhle ten je tady proč? We have nothing to talk about, Warden. I haven't done a thing. Jsi si jistý? Že se mi to nějak nezdá tady. Ruci. Jeden zlatý, jako jeho, jo. V tom je, máme moc velkou hodnotu. Takže vypadá to, že tohle jsou ty, co tady prodávají ty dokumenty, které byly ukradeny z toho správcovství. Čekal jsem, že to půjde nějak vyřešit po dobrým, ale chtějí bojovat, no tak se zabojujem. Konec konců musíme trénovat, že jo. Těžký. Měl tovarišskou runu zdraví a jo. Svazek zabývající se historií Orzammaru se zaměřením na vztah mezi rodokmenem a přidělováním povolení k těžbě ve mrtvých příkopech. Tato kniha se nesmí ze správcovství odnášet. No a ani se nesmí odtamtud dostat. Ale stalo se. This deal was all their making, Warden. Technically, I haven't done anything wrong. We have no business. Unless you want to make a few coins. Not that I'm suggesting anything. But you're holding the prize now. Ale... tak my můžeme tu knihu teďka prodat jemu. No to je bezva. Ani nevím, kolik by nám za to ale dal. I have a collector in mind. Who actually sells the item doesn't matter. It's your call. As always, I let people make their own decisions. No, jako jo, mohli bychom mu to prodat a prostě na tom něco trhnout. Kolik hádám, tak zlaťák, dva možná, no víc asi ne. Ale jako děláme ten úkol pro to správcovství a já si myslím, že není správný prostě to takhle prodat, jo, někomu. Oni to tam potřebují, možná, že nám za to moc nedá, to správcovství, možná se nám to ani tak nevyplatí, ale bude to čestný jim to prostě vrátit. Yes, well, I'll keep my nose clean until you're long gone. How about that?
I'm just a businessman. I merely exploit opportunities. I won't get in your way. Jo, teď už radši zalez, ty špíno. We have nothing to talk about, Warden. I haven't done a thing. Neuvěřitelný, ty lidi tady. Co to je? Cože? Don't take it personally. Hanashan's a member of the Silent Sisters. She doesn't talk to anyone. Vážně? Jakože nemá jazyk? They're an order of female warriors, founded by Astith the Grey, a woman of the warrior caste who first fought for women's right to be soldiers. When no one listened to her words, Astith cut out her tongue and dedicated herself to training until she won a grand proving barehanded. The women who join her order cut out their tongues in her honor. A pak si ho ještě opejkají na cibulce a snědí ho, ne? To je strašný. No ještě, že do té jejich sekty nepatříme. A pak, že šedí strážci jsou divní. I am Ferinden. I serve as Hanashan's trainer and translator. As a silent sister, Hanashan cut out her tongue like the ancient paragon Astith the Grey. As you might imagine, she requires my services for more mundane tasks. Jo, třeba když chce domluvit obchod, co? The Silent Sisters support the sitting king. They are loyal servants to the Idukans. No, tak to asi nebudeme, přátelé. Your bravado is meaningless. When a Silent Sister fights, she doesn't do it with words. If you would back up your claims, enter the proving. The ancestors will show who they think is worthy. To ještě uvidíš. A nemysli si, třeba tady naše hrdinka ta dokáže někoho dostat i jazykem. Ancestors watch over your path. What now? Aha. A co máš ty? Doufám, že ne jazyk. Podíváme se, co má po kapsách. Jo, dobrý. To není špatný, kyselinová láhev. A nějaké lektvárky, Vleria dokonce, ten bude pěkně prodat. Pak tu je nějaký další. Na tebe, ty křupané. A na tu tvoji palici, docela pěknou. Bojech? To je nějaká hustá zbroj. Obereme ho. A pokecáme si. Get out of here! Tak nic, no. Jako bychom tady nebyli moc oblíbení. Jak se to mohlo přihodit? Tady nějaký Gvidon. You new in the fights? I don't remember seeing you before. Jo, ale stalo se to. It's a pleasure. Sorry it can't be longer. Name's Gvidon, and I just tendered my resignation. Somehow I don't think the ancestors will favor me today. Co to plácáš? To ti taky někdo vyhrožuje? It's not so much what happened, as what's going to. I heard from a reliable source Lord Harriman's already given up the throne. Balin called this whole proving to let his lordship save face when he concedes. Co? Co to žvaní? Kde jsi tohleto sebral? On snad věří těm vyvolávačům, co tam stojí v té diamantové čtvrti a vyřvávají ty žvásty, ne? Oh, and where did you hear this? That's more reliable than a member of the assembly. No tak, můj zdroj je ten Dulin, ten jeho pobočník, no a ten by snad jako věděl, ne, kdyby jeho pán odstoupil. I suppose there's nothing his lordship would do without consulting Dulin. He's always been his top man. Maybe you're right. I'm just a warrior. I've always tried to stay out of these noble politics. If I find out this whole thing was some flunky of Balin's lying to me for his own gain, I'll... Jo, ty tam půjdeš a prostě jim to nandáš, ne? Tohle, no, ještě by to nějak víc naštvalo, to radši ne. Maybe I will at that. No, sláva.
A teď tě okradu. Mm-hmm. Aha, ty nic nemáš, no tak ne. Tohle asi už vede do té arény. Takže, ne, moment. Podle mapky je tady ještě nějaká místnost. Je tu nějaký týpek. Fine to see you here, Warden. A number of people have told me they hope to see you in the provings. It's a rare opportunity to fight against someone so exotically trained. In fact, a few were hoping you'd take part in some informal action. Neformální. Assembly restricted, not illegal. All that ritual lets nobles rationalize it's not a blood sport. They don't like commoners using the arena for petty squabbles. Some of us prefer an honest spectacle. And sometimes someone needs a good beating, and all that talking gets in the way. No, proč ne? Alespoň se procvičíme. Say the word and I'll line up a team from one of the younger houses. They don't often get a chance to test themselves in the provings. They're a hungry bunch who employ unusual tactics. Understand that there's no concern for fairness here. Your battles will be hard won. Aha. No ale tak probujeme to. The younger houses are interested in unorthodox tactics. Many hire mercenaries to augment traditional strengths. Anything goes is a fair description. We give small payouts, maybe a bonus from time to time. But this isn't about money. It's about skill and the chance to show it. Nebo o tom se prostě potrénovat. Tak jo, já do toho jdu. We've got some young fighters ready to go. This will be difficult, I assure you. Kruci, to už jsme v tom. Tohle jsem ale nečekal. A ještě mák, dokonce krvavej. Krucinál. Do čeho jsme se to nechali uvrtat? Uf. Leleyangu šoupneme stranou. Naši hrdinku taky, ale vypneme jí hrozbu. A dáme jí luk. A za stena zkusíme nějak odlákat tyhle ty tři, aby ty ostatní mohli dostat toho mága. Což teda moc nejde, protože po stenovej jdou jenom dva. No. Tak, dáme Leliáně nějaký speciální šípy. Pravda, moc jich nemáme, ale asi to bude potřeba. A naše hrdinka půjde do toho mága zblízka. Sten mezi tím utíká a odláká. Tak, oběhli jsme polovinu arény s těma dvěma za zády. S mágem už to nevypadá moc dobře, náš pejsek ho za chvilku dostane. Tady ale máme potíže, protože naše hrdinka i s Leliangou musí bojovat proti tomuhle šmajdovi. A naše hrdinka už na tom není moc dobře, takže jí dáme léčení. A Sten pokračuje v běhu. Mák už je na zemi, takže tam už je jenom ten jeden bojovník. To by měli zvládnout. Tak, jak to tam vypadá? Podíváme se na to. Jo, bojovník je tuhej. Naše hrdinka potřebuje další malý léčení. A teď se můžeme zaměřit na některý z těch dvou. A mě teda na jednoho a potom až na druhýho. Nebo možná se podaří i to jedno odlákat, ale ne. Oni jdou po pejskovi všichni. Kruci, tak toho dostanou. To není dobré. No tak, musíme utíct. Výhoda našeho burčíka je v tom, že je rychlej. Ale teďka zase si tam podávají naši hlavní hrdinku. Tak ji vyléčíme. Jo, teď už to půjde. A
je to. Good job, Warden. You've earned a portion of the receipts. Let me know if you want to go again. I'll be here. Tak to byla docela drsná bitka, my jsme na tom získali jenom 12 stříbrných. Jeje. No, to teda solidně proděláváme. Tak, počkáme, než se doléčíme. A... půjdeme na... další tuhletu akci. Uvidíme, jaký to bude. Ready for some unofficial training opportunities? Jo, jdeme na to. We've got some young fighters ready to go. This will be difficult, I assure you. Tak, situace je jaká? Opět dva bojovníci, jeden z nich žlutý, jeden normálně bílej. Nějaký šampion, ten vypadá hodně drsně a vzadu je hrdloře se z prachova. Bude asi nějaké lučiští. Takže. Musíme to udělat hodně podobně. Liliana půjde stranou, naše hrdinka prozatím s Lukem taky stranou. A Sten... nejprve jí musíme sundat hrozbu. A Sten, ten si hrozbu nechá a pokusí se je odlákat. Což se nepovedlo, krucinál. To není dobrý. Třebeme dostat tamhle toho šmejda. A ne, že ty dva půjdou. Takhle jsme se nechali totálně rozbít celou skupinu. Ty maler. Možná, že by šlo složit tohle. Ten má jenom bílý jméno. A zkusíme se na něj teďka všichni zaměřit. Máme z krku. Náš pejsek je tam v pořádném maléru, ale tady jsme tři na jednoho. To není špatný. To zvládnem. Až hrdinku vylečíme, potom na ně vlítne. S Lilianou ta už po něm jde. A náš pejsek zkusí zdrhnout, protože nic jiného mu nezbývá. No, poleste. Pojďte, pojďte, pojďte. Nějak nestíhaj, no jo, no. Teďka tamhle Sten dostává brutální nakládačku, takže potřebujeme alespoň lehký léčivý obklad. Ale vypadá to, že ho dostanou. Ještě chvilku musíme zdrhat s naším pejskem. Ruci. Co se tam tomu Stenovi pořád děje? Ale teď už je ten... trpaj zlík tuhej, tak teď už je to dobrý. No, a co teď? Vypadá to, že toho šampiona bychom mohli pořád odlákat a ty ostatní se vrhnou na to hrdlořeza. Uvidíme, jak to dopadne. Asi dobře. No, jen pojď. Ještě, že ta arena je tak velká. No, ale... ta Liliana jde po tom šampionovi, to ne? Potřebujeme hlavně tohle dostat konečně. Musíme Stena zase léčit. Už mi dochází obklady, jo. Ale už má dost. Good job, Warden. You've earned a portion of the receipts. Let me know if you want to go again. Uf, to byla drsná bitka. I'll be here. Ale poradili jsme si s tím. Dalších 12 stříbrných, jenomže to nám nestačí ani na zaplacení obkladů, který jsme u toho využili. A protože před námi je pořád ten souboj a počet obkladů se tenčí, tak asi budeme muset ještě těsně před bojem zajít nakupovat. No ale teďka půjdeme na další bitku, kterou pro nás má tenhle ten.
Ready for some unofficial training opportunities? Jasnačka. We've got some young fighters ready to go. This will be difficult, I assure you. Uf, tak co tu máme? Dva tyhle ty borci. Hrdlořez opět a tajemný bojovník, to nějaký mák nebo co? No, tak jo. Musíme podobnou taktiku odlákání, tedy snížit hrozbu. Pejsek se vrhne na mága, doufám, že se mu to tentokrát podaří. A ten hrozbu má zapnutou, takže upoutává pozornost a utíká. Imunita proti kouzlu, co to je za nesmysl? Tak a všichni na mága. Pojďte, jen pojďte, no. Ale ne, tamhle ten se otočil, kruci. Nicméně ten tajemný bojovník už je v maléru. Už se valí na zemi, pejsek ho tam strhnul. Nemělo by být těžký ho dorazit, ale blíží se tam tenhle ten, to není dobrý. No, Sten tady má jenom jednoho, tak já nevím. Možná by se mohl pokusit s ním jít do boje, ale radši ještě ne. Jak to vypadá v bitce? Mák je tuhej, máme tady tohle bojovníka na souboji. Ten jejich lotr utek, ale teďka se mu věnovat nebudeme. Dostaneme tohle. Doufám, že Liliana je dostatečně chytrá na to, aby šla taky po něm. To samý naše hlavní hrdinka, no ta s ním teďka bojuje. A Sten mezi tím může stále utíkat. No tak už nemůže. Dostal omračující ránu a už je to špatný. Naše hrdinka se musí léčit, nicméně tenhle ten už je skoro tuhej. Takže to není zase tak špatná situace. No, malem nám dostal buřtíka, ale on se vyléčí, takže v pohodě. Trpelzlík padá, teďka jdeme tamhle na to hrdlořeza, musíme se už konečně zbavit. No, doražte ho. Takhle zblízka. Ne, to ne. A teď je to docela slušná mela. Liliana je v maléru, ačkoliv ten Lotr už je tuhej a tyhle ty tři toho šmejda dostanou. Stačí, když Liliana se stáhne. Jo, houby, oni ještě dostanou Stena. A kruci. Stíne se vyléčit. Jo, jen tak tak. Good job, Warden. You've earned a portion of the receipts. Let me know if you want to go again. Uf. I'll be here. XPčka sice rostou, ale obklady mizej. No, takže se opět dolečíme. Bylo by hloupý jít hnedka na další bitku bez dolečení. Počkáme ještě na Stena, ten je na tom teďka nejhůř. A ještě a no, to už skoro stačí. A jdeme na další část. Ready for some unofficial training opportunities? Jasný. We've got some young fighters ready to go. This will be difficult, I assure you. Wow. Hrdlořez, bojovník, šampion a nějaký elfí léčitel. No, tak to musíme zrušit jako prvního. Takže zase všichni stranou, abychom rozdělili skupinu. Hrdinka si zruší hrozbu. Pejsek by měl napadnout rovnou to zatraceného léčitele, doufám, že to dokáže. A Sten zatím strhá. Což se nepovedlo. Oni nejdou po Stenovi, ale tentokrát si
berou za cíl někoho jinýho a to není dobrý. No jo. No tak... nic to nemění na tom, že ten elfí léčitel musí dolů jako první, to je jasný. Aspoň ten šampion, no ale... snad to nějak zvládnou, ten léčitel by neměl být v boji moc dobrý ani moc odolný, takže snad to půjde. Naše hrdinka má problém, potřebuje se vléčit. Ale ten elfí léčitel je skoro už tuhej, ještě pár rán a končí. Tak už ho konečně dostaňte. No, tu už by snad mělo být. Ještě pořád tam je, jak je to možný? A sakra. Dobrá, takže se musíme opět léčit. A musím léčit je našeho pejska. Zatraceně! Jak to, že mě ten šampion pořád schazuje? Teď tohodle. Všichni na něj, hned. No, jak to tam vypadá? Musíme se léčit, ale je to teďka 3-1, měli bychom ho dostat. Všem Stank se taky musí léčit, no co se dá dělat? Ruci. Naše hlavní hrdinka už je skoro tuhá. Je špatný. Teda, co to vyvádíš? Mafi tamhle na něj. Konečně už někdo dostaňte. To sláva. A teďka tenhle ten. Do něj. To je bezvadný, fakt jo. Ale máme to. You've taught our fighters some valuable lessons. It will take some time before they are ready to challenge you again. Take this with my thanks. Uf, tak to byl poslední souboj a dostali jsme odměnu. A ne jen tak ledajakou. Naší odměnou je krvavý prsten, to je exkluzivní předmět, který může používat pouze mák se specializací krvavýho mága. Což nemáme. Dokonce bychom ani neměli mít v tuto chvíli tuhletu specializaci odemčenou, protože je velice, dokonce bych řekl, extrémně vzácná. Ale kdyby se náhodou jednoho dne poštěstilo někoho krvavýho mít, jo? Tak podívejte, jaký výhody ten prsten má. Duševní poškození plus 5 a ještě zlepšuje tu samotnou krvavou magii. O který teda zatím ani nevíme, jak to funguje, ale jednou to zjistíme. A dokonce je ten prsten legendární. Tedy máme tady záznam ve věcech. Existují jasné známky toho, že tento prsten byl vyroben ve Tevinterské říši. Jsou na něm například dračí motivy. A také každému, kdo ho má na prstě, způsobuje lehce nepříjemný pocit. Kromě toho se ale o něm mnoho neví. Válečníci rodu Ivů tento prsten někdy v blaženém věku stáhli z ruky jakéhosi šíleného muže, mága z povrchu, který se vydal do podzemí a poblíž Orzammaru zaútočil na dělníky pracující na těžbě Lyria.
Od té doby prsten změnil mnohokrát majitele, až se jeho historie ztratila a trpaslíci zapomněli, jak se jim vůbec dostal do rukou. Konec konců jim to může být jedno, že oni nemůžou ani být mágy, takže nejspíš ani netušej, jak je ten prsten mocnej a vzácnej. Good work, Warden. You're amazingly skilled. Jo. Jako, myslím si, že se nám to povedlo. A ček je v tom, že se nemáme čím léčit, až opravdu dojde na ty souboje, no. Do not disturb me. I must meditate before my fight. Rozjímat? No tak rozjímej, ale bez mě. A stále se ale musíme, kromě toho, že potřebujeme obklady, podívat po těch dopisech. Když nebyli tam na té jedné straně, tak možná je seženeme někde tady. Zkusíme to. Jo, tady další spousta bojovníků. A tady. Mažan, nebo tak nějak. Jo, tak to asi nebude jednoduchý s ní jednat. Je tu něco dalšího? Hele, nařízení. Co? Cenzury? A další část, klíče od města. Tak tohle jsme už viděli. Tohle bude nový. Omezení vašich pravomocí je dočasné a tento verdikt nebyl vynesen snadno. Sněmovna cítí, že snahy o udržení posvátnosti soubojů pokulhávají. Jedná se o gentlemanská klání, při kterým, cože, ukazují své dovednosti budoucí generálové a uznávaní veteráni. A měla by být inspirativní a nižším kastám by měla připomínat, proč je vedou právě jejich vůdcové. Uznáváme užitečnost tribuny pro urovnávání dluhů cti a připouštíme, že občasné poražení šlechtice může mít uklidňující účinek. Pokud k tomu dojde, jedincem stejného postavení a klání je řádně posuzováno. Rozšíření této praktiky na nižší kasty by mohlo vytvořit nebezpečný a barbarský precedens, ale již jsme byli svědky rozruchu, jaký může neautorizovaný bojovník způsobit ten nedávný incident s požárem. A podobným incidentům by se mělo všemi dostupnými prostředky předcházet. Jo, takhle. Tak na souboji jsou si všichni rovní, ale někteří jsou si rovnější, jasně. Sněmovna úřední nařízení cenzury ohledně zprávy dějiště soubojů. Nějaký Severin? No way. I don't talk to admirers until after. What now? Pokud ještě budeš naživu. No ale rozhodně potom budeš bez peněz. Hele, tady bydlí Maja. Zdá se, že to tu má zamčený. Asi bychom se tam mohli vloupat a zkusit tam najít ty dopisy. As you like. Ale Piotin. A má status bosse. Ojoj, to je nějaký velký borec. Takhle vypadá mapka těch soubojů, to znamená, že nám tady opravdu chybí už jenom pár místností a pár lidí. Tak zkusíme toho Piotina, jenom teda doufám, že to neskončí nějakou katastrofou. Cards, remove this intruder. Aha, no to jsem teda čekal víc. Zkusíme ho obrat. Yes, of course. Hele, on je nějaký dobrý. Zkusíme to ještě při plížení. To pomůže, uvidíme, jestli to bude stačit. Jo, dobrý, něco jsme z něj vytáhli. Nevím teda, co to bylo, ale... Asi to bylo dobré. Možná tohle. Nebo tohle. V každém případě... Můžeme jít ven. A tady máme tu Maju. Tak koukej navalit ty dopisy. This area is off limits. Combatants only. No, to jsme i my, nebo teda budeme. Is that an accusation? It's illegal to threaten proving fighters outside the ring. Not helping them keep their dirty secrets though. That's another story. Vážně? A krást dopisy, vyhrožovat, vydírat, to je tady u vás legální?
ty si nějak moc fandíš. Abys na to nedoplatila i s tím svým tupounem tamhle vedle, který to v podstatě prásknul. Takže koukej mi to navalit. I bet you would. Just tell Bizel Haramont to fight. Then you'll see them. On the front page of a broadsheet. Come on, Luke John. We have a fight to prepare for. Tak ty si chceš hrát na drsňačku. You are quickly overstepping your welcome. Na tvoji pohostinnost kašlu. Ale tak si ty dopisy prostě vezmeme sami. A je to. Tak, tady někde budou... Ne, nebudou. Ale máme tu klíč, který byl sebrán Madge. Aha. Takže s tím klíčem bychom měli otevřít tamhle tu její místnost. Což jsme mohli i vypáčit, ale ono je to jedno. A nic tu... Jo, je tu truhla, jasně. Tuhle už teda neodemkneme klíčem, ale Liliana by mohla, doufám, že to vidí. Jo, výborně. Staré milostné dopisy, které si psali Bezil Haromont a Revelka Edukan. Tak, a je to tam. Teď už nám je nikdo nevezme. A myslím, že až se uvidíme na souboji, tak to bude osobní záležitost. Ale... Tady ještě plastika, souboj. Valos a Tredum. Ve 23. roce vlády krále Ragana Edukana byl starý muž ze služebnické kasty nařčen z toho, že svému zaměstnavateli, lordu Daceovi, ukradl safírový prsten. Sluha přišel o místo, byl i s rodinou vyhozen na ulici a brzy na to zemřel. Syn diskreditovaného sluhy vyzval lorda Jelce na souboj a tvrdil, že jeho otec byl obětí kruté nespravedlnosti a že mu předkové budou svědky. Lord Jelec, to jméno, nemohl než výzvu přijmout. Na posvátném kameni dějiště soubojů šlechtic stanul tváří v tvář mladému služebníkovi. Lord Jelec střímal meč ukovaný přesně pro jeho ruku a byl oděn v brnění svého pradědečka. Chlapec oproti tomu neměl žádné brnění ani zbraň. Když souboj začal, chlapec bojoval jako celá smečka rozzuřených hlubolezů. Co to je ten hlubolez? Vrhl se na polekaného pána, vyškubl mu z ruky meč a holýma rukama se mu sápal po brnění. Mladík srazil lorda Jelce k zemi a tloukl do něj, dokud pán neprosil o milost. Chlapec s rodinou byli znovu dosazeni do původní funkce v Jelcově domácnosti a čest chlapcova otce už nebyla předmětem otázek. Předkové promluvili a jejich slovo by nikdo nespochybňoval. Odvyprávěno správcem Vortagem. Jo. Tak takhle krásně to tady chodí. Tu a tam se někdo může domoci spravedlnosti na souboji. Pokud má ostrý pěsti, no. The proving's almost starting. I should leave if you haven't found anything. A budeš skákat radostí až do dvoumetrový vejšky, pokud ovšem, hele. Možná bychom za to mohli něco chtít, konec konců. Taky musíme nějak jako financovat tu naši výpravu, že jo? You have them? If you can keep those letters from the public eye, I would gladly gift you with a finder's fee. Say... 10 sovereigns? 10 zlatých, já čekal tak 2. To je dobrý. A dokonce ještě můžem zkusit víc. No, nevím, jestli dobrý nápad pokoušet štěstí, ale... Tak dobře. I certainly can't argue with that logic. Here you are. Now pardon me, there's little time left to rejoin the proving. Thank you again, friend. 15 zlatých lidí, začínáme konečně být zase trošku při penězích. Už jich máme skoro 20 zlaťáků. No, a protože tady nic víc nezmůžeme, řekl bych, tak půjdeme na ten souboj. No, to si píš. Well, that's a surprise. Never thought the Grey Wardens would take an interest in our king. Let me just put you into the schedule here. Now, is there a particular name you wish listed? Tak jako, možností moc není. Prostě, že jo, šedý strážci a tak vůbec.
We'll just call you Grey Warden, seeing as those human names are a real bird to pronounce. We actually have an opening in the first round. Are you ready to start? Jaký jsou pravidla a proti komu teda budeme bojovat? Fight start at the gong and go to first blood. No eye gouging, no groin pulls. The rules of each bout will be announced when it starts. You should be comfortable with normal weapons and lyrium-enhanced weapons in single combat, pairs, or battle units. Are you ready to start? Looks like Suwern's drawn first bout. He was one of the youngest champions ever. Beat his own father at 12 years old. All for the right to earn his battle status 2 years early. Are you ready to start? Ve 14. bojovník? Ten si teda pospíšil. Come back soon. You'll be fighting the bout as soon as both fighters are ready. Možná by nebylo totiž jako špatný si za ním nejprve zajít. Tuším, že to byl tamhle ten, co stojí v tom koutě, ten Severin. Ať vidíme, do čeho jdeme. Jo. Má štít, má, co to je, sakra? Didn't I say I need to concentrate? There's plenty of time to congratulate me after the fight. Ale po zápase budeš ty gratulovat mě. Everyone knows about my great triumph. Youngest champion ever. No, the proving master announces it every time. I fought most of them before, of course. Miarja and Lukjan are tricky. I learned the hard way. Lukjan is the one you have to watch out for. When Miarja gets all flashy with that hammer, you never see Lukjan stab you in the back. And Pyotin's the best. I mean, he's an Eidolon. I've never caught Dacian to your superiors. After... So you're the Grey Warden. It's an honor. Really, a privilege. You hear so much about the Wardens. They say on the surface, they're the only ones who fight Darkspawn, and everyone hails them as heroes, and... Are you taking recruits? Hele, ty by ses chtěl k nám přidat, jo? No proč ne? A Blight? Then that must mean you want recruits. I bet you're here to pick the best fighters. Am I right? Jo. Přesně tak. Really? That would be great. I always wanted to travel with the Wardens. See the world. Oh, and best of luck in the ring. No, tak jako nakonec to vůbec není žádné jako namyšlené trpajzlík. Vůbec ne, naopak. Ten je v pohodě. Až mi bude trošku líto a že ho zamáznem. Teda doufám, že ho zamáznem. Good, you're back. I was about to start looking for you. Are you ready to fight? Jdeme na to. Once the fight begins, the roster is final. No new additions are accepted and all withdrawals are marked as losses. Jo, jo, neboj. Jdem do toho. Go down to the ring then. I'll be right there. This is a glory proving. Fought under the eyes of the Paragons of Orzammar to honor the memory of King Endrin. First up is Suwern of the Warrior Cast. Many of you remember when Suwern made history as a lad of 12 by defeating his own father in this very ring. Today, he fights as a champion for Prince Balin. Opposing him in Lord Heremot's name is a member of the famed Grey Wardens. In the name of House Eidolon and our future King Balin. Co? Tak teďka si to u mě zkazil. First warrior to fall is vanquished. Fight! Winner is the Grey Warden!
That was an exciting start, Warden. Sawern is rarely trounced, and so thoroughly. Are you ready for your next opponent? Next, you're up against Miaja and Lukjan. As twins, they've always been allowed to fight as a single person. They're warrior caste, but their mother was a smith, so watch out for Miaja's hammer. And don't forget Lukjan. Most fighters do, and end up with a knife in their spine. Are you ready to begin? Cože? Jak to, že bojujou dva na jednou? To není fair? Watch yourself. This crowd will only wait so long. Tak ale tohle se mi nelíbí. To jsou nějaký podvody tady. No, můžeme si za nima před soubojem zajít, ačkoliv... Zrovna o hovor s těmahle moc nestojím. Uvidíme, co nám řeknou. You are quickly overstepping your welcome. Aha, nic. Taky dobře. Necháme konec konců promluvit naše zbraně v aréně. Been sick for days. You should have seen me last week. No, dostal jsi pěknou nakládačku teďkonc. Jdeme teda na ty dva, ale mám z toho takový smíšený pocity. Budeme ve strašné nevýhodě. Good, you're back. I was about to start looking for you. Are you ready to fight? The crowd is eager to see another victory. Jo, jdeme na to. Go down to the ring then. I'll be right there. This is a glory proving, fought under the eyes of the Paragons of Orzammar to honor the memory of King Endrin. This round, Paramount's champion takes on the notorious duo, the warrior caste Twin Terrors, now fighting for Prince Balin, Miaja and Lukjan. May the stone honor you. When you fall. First warrior to fall is vanquished. Fight! Tak, ale tohle si musíme trošku víc promyslet. Takže ona používá kladivo a nějaký štít, zatímco on má co? Dvě dýky? Jo. Jakou mají úroveň, to nezjistíme, ale tak to nevadí. Zdolatelnost tu si necháme zapnutou, to by se nám mohlo hodit, aby nás nesrazili dolů na zem. Hrozbu nepotřebuje, takže je vypnutá, abychom měli víc energie. Tak. Máme nějaký vylepšovák, něco, co by nám pomohlo? Duševní, nebo teda to kamená mast. Zvyšuje brnění a odolnost proti fyzickému útoku, ale snižuje rychlost pohybu a rychlost útoku. No. Možná by to bylo lepší zkusit bez ní. Tak uvidíme. We do not fear you! Hej, kam šel? To jsme si nedomluvili. Už nejde. Teď si to trošku vyrovná. Well, that was an exciting bout. 2-on-1, and you took them both easily. Are you ready for your next opponent? No, zase tak jednoduchý to nebylo, ale samozřejmě jdeme dál. Well, this bout should be quick and dirty. You'll be fighting Hanashan, one of the legendary Silent Sisters. She's a ferocious fighter, and dedicated enough to cut out her own tongue. Are you ready to begin? Jo, pokusí se nás umlátit vlastním jazykem. Watch yourself. This crowd will only wait so long. Tak. Z
Zajdeme dolů, jestli pro nás bude mít ještě pár slov. V každém případě počet našich léčivých obkladů se nebezpečně tenčí. A co nás čeká v souboju ještě dost. Hanashan needs to be alone before her fight. Ale tady není sama, seš tady ty. Hanashan needs to be alone before her fight. Když už si uřízla ten jazyk, tak možná na odsekávání části těl je zvyklá, takže bychom v tom mohli pokračovat a třeba jí useknout nos, ne? Good, you're back. I was about to start looking for you. Are you ready to fight? The crowd is eager to see another victory. Go down to the ring then. I'll be right there. This is a glory proving. Fought under the eyes of the Paragons of Orzammar to honor the memory of King Endrin. Paramount's champion cleared the stone, but can she hold out against the Paragon's own favorites, the Silent Sisters? We'll find out as the Warden faces Lady Hanashan, who proves her worth to Paragon Ashtith the Grey by cutting out her own tongue. And to our Prince Balin, by fighting in his name. Moc nám toho neřekla. First warrior to fall is vanquished. Fight! To byla rychlovka. Paramount will be pleased, Warden. The Silent Sister's support was a great boost for Balin. Are you ready for your next opponent? A to bude kdo? This should be a good match. You'll battle Wojak Ivo, master of all weapons, prisoner of none. He makes it a point never to use the same technique twice. Are you ready to begin? Watch yourself. This crowd will only wait so long. Tak to bude zajímavý. Půjdeme se s ním pokecat. Tamhle to je on. Never understood why everyone thinks the Grey Wardens are so great. Prince Balin will be happy to hear I've flattened you into the dirt. Jenom, aby se v tom bahně za chvilku neválel ty, jak nějaký prase. Watch yourself, if you want to make it to the ring. Tak, to byl opravdu podnětný rozhovor. A teď mu půjdeme nakopat tu jeho hnusnou zbroj, ne? Takhle není hnusná. Naopak, mu to závidím, krucinál, to je parádní zbroj. Good, you're back. I was about to start looking for you. Are you ready to fight? The crowd is eager to see another victory. Go down to the ring then. I'll be right there. This is a glory proving. Fought under the eyes of the Paragons of Orzammar to honor the memory of King Endrin. This round is paired combat. Just as Kiyatshe fought as King Bloodmik II, defending our empire, so have dwarves always fought alongside a second. Master of all weapons, prisoner of none. Wojak Ivo has never won the same way twice. What will he do today, lords and ladies? And will it win the day for Prince Balin? Grey Warden, choose your second, for you face Wojak Ivo and Valanz. Začíná to být zajímavý, co? Tak můžeme na to jít sami, ale myslím si, že to není zrovna dobrý nápad. Nebo někoho z naší party, a nebo díky tomu, že jsme pomohli těm dvěma, tak můžeme vybrat někoho z nich. Háček je v tom, že oni nebudou jaksi v naší partě, nebudeme je mít pod kontrolou, ale budou řízený prostě automaticky nějak prostě počítačem. Ale jako myslím si, že možná by nebylo špatný někoho z nich vybrat. Třeba toho, co měl ty dopisy, Basila. You honor me.
Last one standing will be declared victor! Fight! Tak. Rifle je žlutej, oni naštěstí ne, ale ten voják ten bude dobrý. Že by to chtělo, kdybychom se oba nejprve zaměřili na tohodle, jenomže tomu nevysvětlím. Tak uvidíme, jak zareaguje. Není dobrý. Ne, to tam. The winner is the Grey Warden. No, my teda vypadáme. Wojak Ivo is one of the best this arena has seen, Warden. Haramont picked wisely. Are you ready for your next opponent? A to bude kdo? This is the championship round. A full squad-on-squad combat. Piotr Najdukin leads the same team he's taken to victory in over a dozen Deep Roads expeditions. Are you ready to face the final test? Oh, velké finále. Tak moment, teďka ještě ne. Come back when you've picked your team. Možná si říkáte, co se nám to tam stalo, jak to, že jsme najednou začali být celý červený. No, to souvisí s dovedností ve specializaci vraha, ale tu jsme zatím ani neotevřeli, ani jsme nepotkali nikoho z party, kdo by měl, takže si zatím nebudeme o tom nějak jako extra zdlouhavě povídat. Ale hodně zjednodušeně řečeno, prostě specializace vraha dokáže oslabit konkrétní cíl, který je potom zranitelný vůči různým typům útoků. Teď nás ale zajímá tady ten Piotin. So you're the Grey Warden Lord Haramont brought in to replace his missing fighters. No jo. If you're trying to insult me with my loyalty to my house, you'll find it's a tough road to hew. There is no greater virtue than family loyalty. But I'd hardly expect a surfacer to know that. Ale víš, mě celkem jedno, jak to chápeš. Přeber si to, jak chceš, dostaneš nařezáno a pak uvidíš. Nothing more here to bring to your master. A nařezáno dostane i ten tvůj povedený bratránek Balen. Tak, ale teďka to bude drsný, protože to bude souboj celých jednotek. A my máme posledních 6 léčivých obkladů, ačkoliv velkých, ale i tak. Jenom škoda, že nám do povýšení chybí takhle málo, jo, jenom nějakých ani ne 400 XPček a měli bychom další úroveň, to by nám strašně pomohlo. No, Liliana ne, ta toho má ještě hodně a Stan by taky za chvilku povýšil. A to samý náš pejsek, ale musíme to zvládnout takhle. Good, you're back. I was about to start looking for you. Are you ready to fight? The crowd is eager to see another victory. No, jenom doufám, že bude naše. Go down to the ring then. I'll be right there. This is a glory proving. Fought under the eyes of the Paragons of Orzammar to honor the memory of King Endrin. Only two warriors remain. Fighting for his royal cousin Balin, Piotr Najdukin has led his team to triumph over every unit so far. Challenging him on behalf of Lord Haramont, the Grey Warden has risen from nothing to stand at the competition summit. Each will lead a full unit of 4 soldiers to see once and for all whom the ancestors favor. You fight well, but your judgment is questionable. The throne will never leave House Najdukin. No, jasně. Mohli bychom opět na místo našich lidí vzít ty 2 trpazlíky, ale to bychom si strašně zkomplikovali situaci. Oni by opět byli řízení pouze počítačem a byli bychom jenom ve 3, jo? To ne. V žádném případě. Last one standing will be declared victor. Fight! Tak, teďka to je 4-4, tak se mi to líbí nejvíc, ale on je boss. Tenhle žlutej, tenhle normální. Tak. Tenhle tahá kuši.
Tenhle je nejblíž. Dobře, takže vrhneme všichni se hlavně na něj a zrušíme ho, abychom co nejdříve trošku snížili stavy. Kruci, teď se to nějak zamotalo. Ten jeden z nich mě povalil a nechtěli jsme ho dodělat. Ale potřebujeme to, tak doufám, že Liliana ho teďka sejme. A Sten snad už jde taky na něj, takže by to mělo být ono. My se musíme, no... Nemáme moc obkladů, ale já ten jeden asi budu muset použít. Jo, teď už rozhodně jo. Tak, ale ten jeden je vyřízený. Teďka to chce zrušit, ne Piotina, ale... Jenomže on jde po Stenovi. Tak moment. Teďka zruší Liliana s pejskem tohodle šmejda. Naše hrdinka se vléčí a Sten, pokavať Piotin jde opravdu po něm, zkusí zdrhat. To se mu nepovede, protože je omráčený. Krucina! Takže naše hrdinka půjde na tohle taky. A uvidíme, jestli se nám podaří ještě Sten zachránit, nebo je to v háji. Krucinol! No tak. A je to konec. No, tak to je špatný. To se nepovedlo. Další na řadě bude Liliana. Ale mohla by zkusit utíkat. Pokravač to půjde. No jednoho tam dostanou, to nebude problém. Tak. Teď to bude zásadní. Tenhle ten, to je problém. My potřebujeme ty dva nějak oddělit od sebe, aby se naše hrdinka s pejskem vrhli na tohodle. Ale jak to mám udělat, protože ten Piotin rozseká každýho hnedka. To není dobrý. Tak ale rozhodně pejsek půjde na Piotinovu pravou ruku, naše hrdinka taky. Liliana se pokusí dál zdrhat. Uvidíme, jak to dopadne. Jo, dobrý. Přesně tak. Do něj. Jo, už je na zemi. Do něj! Dělejte! Kruci. Musíme léčit. Ale vypadá to dobře, za chvilku je po něm. Jo. Tak, a teďka musíme dostat Piotina, ale pozor. Nejlepší by bylo, kdyby on se zaměřil na psa. Ten by mu zdrhal a ostatní dvě by ho udolali šípama. To by šlo, ale jak to udělat, aby změnil cíl z Liliana na pejska? Pejsek si nedokáže nějak navýšit hrozbu, Liliana si ji zase nedokáže snížit. Takže možná by pomohlo tohle. Jo. Ne, tak ne. Tak nic. Dobře, tak to by šlo. Po kom jde? Po hlavní hrdince. No tak ne! No, ale Liliana už může střílet, aspoň někdo. Oh.
střelit pomalej. No, dobře. Ne, tak úplně pomalej. Zbrysilost! Teďka bude dělat daleko větší poškození, to není dobrý. Tak co? Ještě se mu netočí hlava. Congratulations! You defeated the man Prince Trian himself once called the Horns of my army. Do you deny this Grey Warden has earned the championship? Then it is my honor to declare this Grey Warden champion of the Proving, who has shown that the ancestors favor Lord Heremont. A to hodně znamená. No, žízeň bych měl, řekl by, že náš pejsek taky chudák, takhle málem se uběhl k smrti. The ancestors speak through you. Congratulations, Warden. Uf. Bylo to náročné, ale vítězili jsme. You showed them. The ancestors are smiling on Lord Heremont today. Jo, jo, byl to parádní souboj. When my arm heals, you watch out, Duster. Fakt? Chceš si to rozdat znova? Not bad for a surfacer. Tahle nám to asi nepochválí, ale... Ancestors watch over your path. Jo, to je její mluvčí, jo. Do not disturb me. I must meditate before my fight. Congratulations and well fought. My cousin was wise to choose you. That was an excellent showing. Taky bych řekl. By your participation, Warden. No, myslím si, že můžeme odejít. A velice spokojení. Hele, tady je ten fanoušek. I can't believe it. The ancestors came out of the sodding ground to kiss your feet, Duster. Asi nejsme moc oblíbení. Nechtěl bys to dořešit v turnaji, co? Zdá se, že ne. Tak, jdeme ven. Hele, tamhle se valí nějaký dokument. Bezva. Dává nám to nový úkol a taky doplnění tohohle kodexu. Konečně jeho poslední část. To bude tady. Podle nařízení Pětla, co to je, nesmí žádný trpaslík nedefinované kasty obchodovat ve měšťanské čtvrti. Na toto sněmovna následně objasnila takto. Vlastnění a provozování stánků či kiosku je dovoleno pouze jedincům s identifikovanými a schválenými jmény rodů, které mají vysledovatelný rodokmen alespoň 3 generace zpět. Výjimky zahrnují individuální nákup zboží nebo služeb, u zavedených stánků či kiosků, pokud jsou ovšem finanční prostředky dle uvážení majitele stánku či kiosku ukázány před započetím transakce. Jistě chápete potřebu udržovat přísnou kontrolu kvality veškerého zboží a služeb, které Orzammarem procházejí, obzvláště pak, když se intenzivně snažíme podpořit vnější investice. A standardy prachova a běžných značek prostě nejsou dostatečné. Vaše povolení k obchodování se tímto zamítá. Sněmovna v rozsudku obchodní rady ohledně Midalova obchodu s vráceným zbožím. No.
Tohle se Midalovi asi moc nelíbilo. You're such a handsome dog. I think that every time I look at you. Lady Cecily, I lived with her after my mother died, had a dog. A small one, bred to fit under the arm and in the lap. What did you name it? Oh, yes, Bonbon. Oh, Bonbon was a terror. He would hide, you know, when he saw you coming. And then he would attack your ankles. Rather sharp teeth in the ankles. Very painful. He attacked me once. Latched onto my leg. I thought it was a diseased rat and kicked. Bonbon flew across the room and over the banister. He survived. But he never came near me after that. Bonbon. No, tak to jméno našeho pejska ještě není tak strašný. Tady je rozcestník. To jsem si taky prvé nevšim. Diamantová čtvrť doprava, dějiště Sobuj rovně. No, trochu pozdě. My se teďka máme nahlásit u toho pobočníka Harumonta a ten by měl být tady v té hospodě. Alespoň nám to říkal. Takový příjemný místo, i spíš už tady slaví. Jo, a taky kromě toho se nám díky těm záznamům klíče od města tady objevil nový vedlejšák. Jo, máme tam najít nějaký diplomatický tajný zásoby pro zástupce sněmovny. Zkrátka nám to taky zároveň pomohlo se tak trošku zorientovat v těch jejich podivných zákonech tady. I shall. Atrasvala, champion. I hear your performance in the proving was nothing short of amazing. I must thank you for bringing both Beisel and Widon back into the fight. His lordship was touched to see his old friends stand for him. There can no longer be any doubt where your sympathies lie. If you're ready, Lord Harrowmont will see you now. No, tak do toho. His lordship is looking forward to meeting you. Tak. Tedy první úkol pro Harumonta, no a vlastně i pro Baylena, že jo, máme dokončenej. A můžeme se pustit do toho druhýho. Tak uvidíme, co sám velký Harumont vlastně potřebuje. Takhle to tady vypadá, má to tu prostorný. No, začneme tím, že se podíváme, jak nad spanou má kapsu. Ale no tak. Zkusíme to ještě zablížení. Pomáhá to, ale jestli to bude stačit, to uvidíme. Jo, dobrý, povedlo se to nakonec. I appreciate what you have done, Warden, and I apologize for putting one of your rank through such trials. I am Lord Pyrell Harrowmont. And I thank you for your efforts to help me preserve King Endrin's throne. Jo. Jak se to vlastně semlelo, že radši dal starý král přednost tobě? To by mě docela zajímalo. You may not know the story, but Balin is actually the youngest of three. Endrin's eldest, Trian, was murdered in the Deep Roads not a year ago. His middle son was found standing over the body and was exiled. But I've always found it suspicious that Balin knew just where to look. Endrin loved his sons too much to voice such suspicions. But he knew Balin's only interest in ruling was to further his own power. I have never sought the throne. My role was to serve Endrin first as his advisor, then as an elected Desher in the Assembly. A Harrowmont has never been king. And I always assumed Trian would rule after his father. But both Endrin and my colleagues have asked me to step up. And I will not back down when Orzammar needs me. Jo. No jako... Působí na mě dojmem celkem čestního člověka, který jako králem být nechce, ale prostě cítí zodpovědnost za ten Orzammar a rozhodně chce být radši na trůnu, než aby tam seděl Balin.
Jo, ale jako, že by vyloženě toužil pomoci, to jako takhle na mě nepůsobí. No, jako, myslím si, že by to mohlo být dobrý král. Pokud se teda podaří, aby se dostal na trůn. The assembly represents the voices of the wisest, most noble families. While we need a single king to preside over important functions and lead us in battle, the assembly better represents all in Orzammar. Ultimately, the assembly decides what troops to send. If they no longer fear civil war, they'll have no reason to hold back. If you want my support to count, I will have to be king, and right now, there is no sure way to get there. Have you heard of a woman named Jarvia and the criminal Carter she runs? To jsou ty, co vybírají výpalní z těch obchůdků tady okolo. Jo. Takže máme se o ně postarat. Konec konců uděláme dobrý skutek i pro samotný Orzammar. A hlavně, nelíbí se mi, když někdo ohrožuje obchodníky, od kterých můžeme nakupovat pěkný věci. Glad you're so eager. If you help me shut her down, we can show the assembly I am the right king to defend Orzammar. Jarvia hides her base in Dust Town, the raw edges of the city where no one lives but castless and criminals. If you would help me in this, it would show the assembly that I, and not Balin, have the ability to defend and rule this city. Do this, and I promise if I take the throne, I will not stop until the assembly sends your troops. Look for Jarvia in Dust Town. Do whatever it takes to see that justice is served. Tak jo, pojďme po hlavě do dalšího úkolu. Pamatuju si, že tady byla ta truhla, kterou ale Liliana nemohla otevřít, a když někteří naši členové už povýšili, tak i stále ještě pár XPček chybí. Ale můžeme mezi tím vylepšit Stena. Vytáhneme mu trošku sílu. Má tady jeden bot, ale do čeho to vrazit? Bojový výcvik má. Jedy to má Liliana, no to by se mu moc nehodilo. Blinkaření taky ne, kradení rozhodně ne. Nevím, asi to zatím nechám otevřený. A potom možná statečnost, to by nebylo špatný. Jo, tak jo. Dále tady máme našeho pejska, tak pojďme mu taky vytáhnout sílu. Hrozivé zavití. Nebo Nemezis, bonus ke zdraví a regenerace dokonce, to je dobrý, to beru. A naše hrdinka. Když bude mít sílu aspoň 34, tak bychom mohli používat ten meč z toho draka. To je bezvadný. Tady, nestárnoucí. Jo. To je paničku kvalitka. A možná bychom tady mohli dát dokupy i nějaký kvalitnější brnění. Těžká kroužková, jo. Helmu lepší asi nemáme. Ale Stenovi by se hodily rukavice. A tohle, ne, to ne. Dobrý, ale mohl by taky používat ten plochý meč. Místo palice, je to teda jenom dvojka. Ale větší poškození. Větší kritický zásah, nějaký bonusy. Tak jo. No, myslím si, že jsme se docela dobře vybavili. A můžeme jít dál. News up! Lord Balin's claims that Lord Harrowmont soft on Darkspawn proven false by alliance with Grey Wardens. Půjdeme se podívat. News of the hour! Lord Harrowmont proven to be working with surfacers. His betrayal of dwarven values exposed. Ale no tak, ta propaganda už nemá žádnou úroveň. A hele, Bielenovský fanatik. A kruci. Vypadá to, že si zabojujem. No?
Je jich dost. Fajn, tak se do toho dáme. Na něj. Na toho prvního. Dobře. Tak, tenhle ten ale chce jít na Lelianu, jak to tak vypadá. Zaměříme se na tohohle šmejda. Všichni na něj. Dobře. Tak co dál? Máme tady dva, tenhle už je načatej, tak ten by ho měl sejmout. A náš pejsek, ten by nám mohl pomoct s tím letím. Kruci, takhle se nedostanou. Nedá se nic dělat. My ho budeme muset léčit. Tímhle silným obkladem, jinak nám tady padne. Co se dá dělat, no? A je to. Jenomže jsme přišli o velký léčivý obklad. Což je taky velká škoda. No, místo něj máme akorát slabej. Ale, co se dá dělat, no? Jak to tak vypadá, tak Bailen má docela problém v tom překousnout tu svoji porážku na soubojích. A. Jo, a tady ta bedna se zásobama sněmovny. You're awfully bold, walking right up to me after coming out against Prince Bailen and approving. You do know who I am, right? I'm Vartak Gavorn, the prince's chief advisor. A to jako co? Jako s toho myslím vám sednout na zadek, nebo co? Tady je ta možnost, že bychom mohli teda přeběhnout, jo? Když ho přesvědčíme, že vlastně jsme jakoby tajní agenti, jo? Prostě chceme pracovat pro Bailena. A jenom nám šlo to dostat se blízko k Harrowmontovi, abychom z něj vyzvěděli informace a tak. Tak bychom teda mohli přeběhnout na druhou stranu k Bailenovi. No, ale prostě to by sice byl novej quest, ale zase by tam docházelo k těm bugům, kdyby nešli dokončit, zůstávaly by nám věci v inventáři, úkolový, a navíc je tu ještě jeden problém. Totiž během celého tohle jakoby snažení dosadit nějakýho kandidáta do pozice krále, se jakoby získávají takový imaginární body podpory. Jo, třeba za splnění questu je bod pro daného kandidáta, za nějaký další činnosti třeba může být další a tak. No a na základě těch bodů, na základě jejich počtu, potom bude nějaká jakoby hlavní odměna a nějaký to vyvrcholení toho questu. Tudíž, kdybychom teďka přeběhli na druhou stranu, no tak Harrowmont už nějaký ty body podpory mít bude, že jo? Takže bychom prostě nikdy nemohli získat maximální počet těch bodů a tím pádem taky dosáhnout nejlepší odměny za celý tenhle ten velký úkol. A navíc, já proto šmejda Bailena pracovat rozhodně nebudu. Trhni si nohou. Hope you keep that sense of humor when the assembly votes Harrowmont out on his ear. O tom si ještě povíme. Ale klíč k městu. Plus dvě všechny to je úžasný lidi, možná to tak nevypadá, ale za každou úroveň máme tři atributy, které můžeme do něčeho vrazit. To, že nám tenhle ten prstýnek poskytne plus dva atributy ke všem vlastnostem, to je jako bychom okamžitě povýšili o několik úrovní dopředu. To je naprosto úžasná věc. A kromě toho ještě další bonusy. A tím jsme ten úkol s klíčem od města úspěšně dokončili. A je to teda něco. Klíč k Orzammaru, tradiční diplomatický dar udělovaný radou jako projev uznání nositelova porozumění komplexní společenské struktuře trpaslíků.
Je to vlastně jako prstýnek. A asi by to měla nosit Leliana, protože jí to vytáhne lstivost a ta je pro nás teďka hodně důležitá. Aby mohla odemykat víc truhel a nacházet pasti a tak. Stále nám tady ještě chybí dořešit záležitost s tou knížkou pro správcovství. Mohli jsme ji prodat tomu překupníkovi a něco na tom trhnout. Nakonec jsme se rozhodli zachovat čestně. You found it. Warden, you have my gratitude. You're a bright spot in an otherwise dark time. No, háček je v tom, že za to žádná odměna není, no. Úkol jsme dokončili, udělali jsme dobrý skutek, ale prostě k ničemu nám to není. Tak teďka se můžeme vrátit a teoreticky bychom ještě mohli zkusit zaběhnout k Harrowmontovi, jestli je s těma dvěma budama lstivosti navíc. Rumors of Grey Warden mass recruitment of Castless circulating the commons. Is Lord Harrowmont getting rid of the unwanted? Vážně? Že o tom ani nevím. Noví členové pro nás, jo? To určitě. Grey Wardens present in Orzammar. Endorsement of Lord Harrowmont a blow against Lord Balin. Přesně. Bude to přímo pravý hák. Zkusíme to. Možná jsem jdu zbytečně, jo, možná jako za chvilku půjdem zpátky bez věcí z té truhly. Ale kdyby to náhodou vyšlo, tak by tam mohlo být něco pěkného. Kde to bylo? Jo, tady. Škoda. No, tak budeme muset ještě čekat. Pořád je to málo. Co na plat? Takže pojďme se vrátit do, no vlastně do Prachova a zahájit pátrání po kartě. Taky by možná nebylo špatný cestou trošku vyprázdnit náš inventář, prodat nějaký nepotřebný předměty. A ale no tak. Uf, těch je snad ještě víc. Tak do toho. Zrušte je. Okamžitě na ně. Teďka mě tam teda hodně nepříjemně obklíčili. Zatím jsme dostali jenom jednoho, je to dost špatný. Pozor. Uf, dobrý. Obklad. Dokonce větší, výborně. Taky větší, no tak nakonec jsme na to vydělali a tady ještě jeden se válí. Taky větší, dobrý. Zase máme nějaký léčení po kapsách. A pojďme teda něco prodat. Jo, to jistě.
No, máme tady tuhletu diamantovou palici, tak tu zrušíme. Potom. Dále ta těžká kroužková zbroj. Tyhle ty velký krystálky. To nechcem. Tady nemáme nic. Máme dokonce větší soupravu pro léčení. Ta vylečí všechny zranění, které někdo má. To je bezva věc. Prodáme lektvárky. Tyhle ty masti. No. A co nám tady ještě chybí? Mohli bychom prodat tuhletu stříbrnou runu novicu. Je to jenom základní runa, tak jo. A tohle si asi necháme. Možná ještě tuhletu kyselinovou láhev. A nebo bychom ji mohli na někoho hodit. Proč ne? Podíváme se, jestli tady má taky něco, co by se nám hodilo. Hele, rtuťová bojová čapka, lstivost plus 2. To by se šiklo Leliáně, že jo? Lstivost je teďka strašně důležitá. To by... Nebo tohle, teda. Stín říše. Tračí kůže 7. A bonusy, síla, obratnost. Wow. No, to by bylo teda hustý. Jinak tady nic zajímavého nemá. Já teda koupím tu rtuťovou čapku. Bohužel na ten stín říše mi to teďka už nedá. Ale přitom jenom o trošku, jo? Jenom fakt o málo. 20,85. To bychom museli ještě něco prodat, ale... Zase vyhazovat šípy. To se mi moc nechce. Kruci, ale moment. Když si Leliana vezme tu čapku, tak tím nahradí tu, kterou aktuálně má. Tu bude moc prodat. Back to buy something, I hope. I want that surface wealth coming back to us. Bežváňa, ukaž zboží. I'll take your gold. You're good for that. Jo, jenomže to je málo strašně. To bychom museli ještě něco prodat. Ale já už tady nic pořádného, nebo možná velký silný lektvar z Lyria, to by na to stačilo, ale zase máme jenom jeden, jo. Je to ten nejlepší Lyriový lektvar, jaký je možný sehnat. Bylo by mi docela líto se toho takhle zbavit. Tak to necháme zatím na pokoji. A koupíme si tu zbroj, až půjdeme zpátky třeba. Potřebujeme teďka zjistit, jak tady najdeme tu kartu. Možná by nám v tom mohla pomoct tady ta žebračka. Didn't get enough of the architectural beauty of Dust Town? You need old Nadezda to play tour guide? No, stačí, když mi ukážeš směr k ukrytu karty. Know her. I used to run with her. Jarvia took over the carta not more than a year ago, and already she's got every duster with both legs bearing swords for her. Won't be easy. She's gotten real careful since Barat died. Real paranoid. She's got Carta members all carrying these fingerbone tokens. She scratches some mark into them, so she'll know they came from her. There's doors to her base all over the city, but only one is ever open at a time. And if you show up without a token, you'd never know it was there. Can't help you there, Selraka. The Carta members keep them real tight. But that's worth something, right? Maybe just a little... Ale už jsme ti jednou platili, ne? Tak... Tady máš 5. I'll think of you when I go to bed with a full stomach. Jo, to jistě. Vzpomeni si jenom proto, že bys chtěla dalších 5. Usíme toho chlápka, který tady byl v tom obchodě. Konec konců my víme, že oni prostě vydírají obchodníky. A první, kdo se nabízí, je tenhle ten, tak by snad mohl něco vědět. You're back. You got more business for me? Enough to know she don't fancy strangers asking questions.
base goes everywhere in Orzammar. You cross her or even talk bad, your bones end up in the lava. Ale já to klidně risknu. Could be if 30 silver came my way, I might know a bit. 30? To zbláznil, ne? No ale zase, můžeme ho zastrašit, ale říkám si, aby se nenaštval, jo? Je to obchodník, potřebuji, aby s náma chtěl obchodovat. Tak já mu to dám. Only Jarvia's men know all the entrances to her base. But I tell you, I've watched them. They go up to what look like bare walls and poof, gone. Like there's a secret door. There's one just across the way. Watch long enough and you'll see. Now you want to buy something or are we done? Řeklo by, že jsme na konci. No, to je poněkud drsné tohle to, to ne. That's what I thought. Fajn, ale stalo nás to jenom 5 měďáků, cože? To je divný. You got more business for me? That's what I thought. Říkal 30 stříbrných. A nám prý vypadlo jenom 5 měděných. To je dobrý. Asi je barvo slepej a nepoznal, co jsme mu to dali. Takže to musí být tyhle ty podivné dveře. No jo, ale když my nemáme ten žeton, tak jak se dostaneme dovnitř? Tady jsou ty podivné dvířka taky. Tam už jsme byli, tam je vlastně jenom jedna prázdná místnost, ale můžeme se tam podívat. Jarvia said you were looking for trouble. Congratulations, you found it. Bezva, tyhle ty problémy vidím rád. Tak kolik jich je? Celkem dost, tenhle je žlutej. Tady za náma ještě jeden. Tak tím začnem. Všichni na něj. Ale ne. Is that all you've got? Don't kill me! Sorry, ancestors! What do they teach you on the surface? You fight like a bleeding archdemon. Sweet bloody stone, look at them all! Trošku pozdě, jo? Jako za to, že dostala na šerdníku na zem, to by si zasloužil, abychom to s ním skončili. Ale nejprve potřebujeme ty informace. The base is below the city. You can get to it through the wall of the third house on this row. Put this token through the slot and it'll open. Will you let me go now? To víš, že jo, takovýho šmejda jako ty nechám bejt, jo. To si musel praštit do hlavy, nebo jsme možná praštili my tebe. No! Ale jo. Help me, I'm injured! Be careful! A je to. Jenomže stejně prostě máme to zranění. Otřes mozku dokonce, no to je špatný. Ale postih k magii to nám nemusí zase tak moc vadit, jo. No jo, no. Hold, jako válečník můžeme mít ten mozek pořádně roztřesený a nijak nám to vadit nebude. Jo, tak pozor. Alright, alright. Ten boreček měl další velký liriový lektvar. Ten když prodáme, tak na tu zbroj v tím říše budeme úplně s klidem mít. A taky máme tohle. Tenhle kosti prstový žeton otevře dveře do Jarviny z kříše. No, to teda vypadá. Než tam vlítnem, skočíme ještě zpátky a pořídíme si tu zbroj. Myslím si, že hlavně Leliane by se strašně hodila. Je to lehká zbroj, takže věřím tomu, že to unese. 7. úroveň, úžasný bonusy k tomu, jako co víc si přát.
Back to buy something, I hope. I want that surface wealth coming back to us, Balin's ascension willing. I'll take your gold. You're good for that. Jo. Možná na to dokonce budeme mít i v případě, že ty lektvary neprodáme, protože máme tady nějaký slabý ledový mastičky. No. Těsně. Ale nestačí to. Tak jo, tak to prodáme. Jeden. Tak. A bereme stín říše. Wow. A najednou jsme zase chudí. Ovšem, byl to legendární předmět. Antivanské vrány jsou možná nejslavnějšími a také nejdražšími nájemnými vrahy v celém Tedasu, ale určitě nejsou nejaktivnějšími. Tato pochybná čest náleží stínům císaře, což byla skupina zabijáků najatých orlesiánským trůnem. Stíny téměř výhradně škodili jiným šlechtickým rodům ve Valroya. Nikdo neví, kdo ve skutečnosti jsou, dokonce ani vstávající císař. A někteří členové dvora je dokonce už zcela vypudili z mysli jako pouhou legendu. Zabijáci proklouzli do aristokratického života jako palácoví sluhové, osobní služky a nejčastěji pak jako komorníci. Tato zbroj byla vyrobena pro stíny proto, aby ji mohli použít v případě, že se velká hra vymkne z rukou. Jo no, to je ta jejich podivná velká hra. Podvody, vraždy a tak dále. Tak. Tohle je bezva. A tuhle tu pobytou koženou tu bude moct klidně nějakým způsobem zrušit, prodat. Ale zas až někdy příště. Myslím, že jsme docela dobře vybavení na to, co nás čeká. Takže pojďme se podívat do ukrytu karty. Jdeme nalézt tu Jarvi. Malý kamenný otvor. Pro prst. Tak to tam šoupneme.